Jak se řekne německy pánbu? Herrgott. Ano, Herrgott, to je správná odpověď. Jiří, co obědovali malíři Monet s Manetem 16. května 1849 v restauraci, kterou často navštěvoval Toulouse-Lautrec? Tentokrát výjimečně neobědvali, ale pili absint a opili se s prominutím pod obraz. Ano, to je správná odpověď. Jiřino? Co dělá Křenek ostrozubý, když toká? Ano, to je správná odpověď. Jiří? Co je to třesová? Termogeneze. Je svalový třes, který umožňuje zvyšovat produkci tepla v těle homotrných živočichů. Jedná se o stavy flexorových a extenzorových svalů. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, kolik let trvala 30letá válka? Máte na to 30 sekund. 30? Ano, to je správná odpověď. Protože jste oba odpověděli správně, oba jste silné články.